Živaldo, jsme hned za sílem Malond. Jaké byly druhé? Hodně těžké, myslel jsem si, že jsme jeli rychle, ale Honza nám dal 20, což je moc, nechápu to fakt, protože teď jsme jeli hodně rychle, ale svezení super, máme další poznatky a to je pro nás důležité. Lukáši, co na to říkáš? Tak byly to moje vlastně druhé Malondy v životě a teďka už to fakt byla opravdu jako velká kláda, jako jeli jsme hodně rychle, ale ten čas prostě není takový, jaký by měl být. Já jsem byl v prvním průjezdu těsně před cílem a to je neskutečné, tam co se děje. Jo, velice rychle. Dobrá, díky.